Dámy, já vás vítám tady v Avalonu, v Uherském Hradišti. Jsem rád, že jsme se tady setkali. Já jsem jezdívám už dlouhá léta, dělal jsem tady přednášky, ale to už je dávno a uznali jsme se tady s vedením, že by to bylo dobré občas připomenout, zopakovat, nebo jak vyrůstají lidi, tak se dozvídají a jsou, vlastně pro ně je to nové. A nebo některou už to i zná a chce si ty znalosti prohloubit, tak i takhle pro tyhle účely. No a na začátek, na rozehřátí, jsem si pro vás připravil hádanku. No a jak jsme se dohodli, vy jste osouhlasili, že můžu tu hádanku dát o ceny a cenu získává nejhloupější odpověď, aby bylo o srandu postarané. Tak, já jsem byl kdysi nemocný, akorát paní Machalová bude mít přestávku, protože ona to zná, tuhle odpověď, takže ona tu cenu asi nedostanete, no, dobře. A ostatní máte šanci. Já jsem byl kdysi mladý a nemocný. Mladí jsme byli a mnozí jsou a já jsem byl nemocný. Měl jsem nemoci i nevyléčitelné, ale nebyly smrtelné a měl jsem i nevyléčitelnou a byla smrtelná. Ale já jsem ji přežil, to vám chci říct, co jsem dělal a pak se vás zeptám, tam bude ta hádanka. Čili bylo mi 32 let, měl jsem smrtelnou nemoc a když mě záchranka odvezla do nemocnice, tak mě lékaři vzkřísili, zachránili, klobouk dolů. A pak mi primář vypráví, když jsem už byl trochu při smyslech, víš, tohle se nedá ani vyléčit, ani operovat, ani transplantovat. Na to se dá jenom dožít. Odhaduju 3 roky. Takže to mi bylo 32. A já měl 3 roky na to přijít, jak funguje vůbec člověk, abych to mohl překonat. Ve mně zkrsla taková myšlenka, kterou teď sformuluji ústy. No, když to medicína neumí, tak budu muset být já ten, kdo to bude umět. A tak jsem se do toho pustil. Hledal jsem řešení. No a v té době jsem hledal to nejdostupnější u nás, co má největší historii nebo zkušenost a nejvíc funguje, to byly léčivé byliny. To je u nás tradiční a perfektně zařízené. A tak jsem si obstaral atlasy léčivých bylin nebo herbáře. Budu používat slovo herbáře, to je kratší. A několik. Tak jsem si tam přečet a chodil jsem do přírody, abych to poznával a zkoušel jsem, sbíral, užíval a pak jsem radil i mým kamarádům, můžu vám z té doby říct jeden recept, migréna. Tady jsme měli migrénu, tak na migrénu. Jedna kamarádka, kolegyně měla dceru, že měla migrény. Tak já jsem v té době zrovna sbíral rimbaba. Rimbaba a kvete zrovna i teď a v červnu, až do podzima, vypadá to jako, voní jako kopretina, vypadá jako malá kopretina a voní jako chryzantéma. Znáte rimbabu? Myslím, že ano. No? Pan Zábojník tady prodává rimbabu. No, já vím, že pan Zábojník sem jezdí a přednáší parádně o bylinách i prakticky. Ano. Tady děláte lektvary. Ano, ano. Příští týden bude. Tak. Takže já jsem tenkrát tu rimbabu sbíral, sušil a pro tyhle účely se používají listy usušené, rozemleté nebo rozdrcené v hmoždíři na prášek. Stačí půl žičky a za chvilku je migréna fuč. Čili dá se to použít jako první pomoc na cesty. Takže sušené listy rimbaby rozdrtit na jenom ten prášek, nemusí se to vařit. To stačí mít v kapse, někde na cesty, dáte lžičku, zapijete vodou a po starostech. Jen co to strávíte, to je všechno, nemusíte vařit čaj. Prodávají se i tinktury, nebo i různé čaje, ale ona je taková nahořkla, jako někdo to nemá rád. Ale políká se prášek úplně parádně. Tak té kamarádce jsem přinesl rimbabu, aby nemusela hledat, protože to je akutní věc. Já jsem toho měl doma, tady dej dceři. A druhý den mi přišla říct, tak dcera měla migrénu, dala si rimbabu, šla k babičce a než přišla z domu k babičce, migréna fuč. No, takže takhle jsem pomáhal sobě nebo i kamarádům a měl jsem docela zkušenosti s těma bylinama. A chtěl jsem si to udělat jinak, než jsou herbáře. V těch herbářích použiju tady ten sešit. To bývá tak, že je
tady bylina a na co je jiná bylina, případně fotka nebo obrázek a na co je. Já těch herbářů měl asi 7. Některé byly takové malé, příruční na cesty. Některé byly větší, některé byly kreslené, jiné byly focené, abych tu bylinu dokonale poznal. Protože fotka je přeci jenom lepší, ale když se kreslí, tak se dávají ty výstižné části tam. A u fotky vyfotíte všechno i tu plevel. Takže jsem chtěl mít o to, i to, i to. Já jsem chtěl důsledně, protože mě šlo o život. Takže ty herbáře jsou tak. Bylina a na co je? Bylina a na jaké nemoci? A já jsem to chtěl naopak. Nemoc a co na ní? Já jsem si chtěl udělat to, co se nazývá rejstřík. Jaká potíž, jaká nemoc a co na ní? Tak jsem si vzal, ne všechny, asi 3-4 ty herbáře, takové, co jsem nejvíc vyzkoušel. Dal jsem si je před sebe a to byly herbáře od věhlasných. Buď to bylinářů, anebo farmaceutů. Oni, ty farmaceuti, jsou nejenom chemičtí, ale i rostliny, protože je spoustu efedrin, to se dělá z rostliny. Nebo na krevní tlak základní bylina, jarujecká zrovna, ravolfia, tak to je z rostlin. Jen se to pak v průmyslu i hledá synteticky, aby to bylo snadněji dostupné, vyrobitelné. No, takže měl jsem od věhlasných bylinářů, od věhlasných farmaceutů a já to měl vyzkoušené, že to bylo ověřené. Tak jsem si dal několik těchto herbářů před sebe a psal astma. A co, který ten herbář na to doporučuje? Pak jsem si vzal artróza, nebo artritida, nebo co jen, bolesti žaludku, nebo zvracení, nebo mdloby, nebo krevní tlak. A když jsem to měl hotové, tak jsem s takovou úlevou jsem si dal také před sebe a teď se na to kouknul. A já jsem zjistil, že na jakoukoliv nemoc je vhodná jakákoliv bylina. A to mě zarazilo, říkám, to je blbost. A to bude hátanka pro vás. Ty herbáře byly ověřené. To nebylo jen, že jsem si přečet a něco jsem si jako z toho přeškatulkoval. Já jsem si to snad všechno ověřil. Byl jsem je v přírodě pozorovat. Jezdil jsem na kole, abych to všechno stihl, protože některé rostly tady, některé tamhle, některé, já bydlím poblíž Orlických hor, takže něco i ve svazích, v dolinách, údolích, něco na kopcích, něco na vrcholech, tak jsem to měl oběžděné, vyzkoušené. Ty herbáře byly v pořádku a když jsem to takhle septal, takže na jakoukoliv nemoc je vhodná jakákoliv bylina. A ta otázka pro vás je, proč mi to takhle vyšlo? Je to blbost nebo ne? Tak a teď ví. No, každý potřebuje asi něco jiného. Na jednu nemoc, nebo takto, když 10 lidí má stejnou nemoc, každému zapůsobí něco jinší. Ne? Já se ptám, víte se? Každá bylina dokáže být všemocná, když tomu člověk věří. Věra. Dobře. Já vezmu kopřivu. Věřte, že vás nespálí. Já vás šlehnu a vaše víra je v řidi. Já to myslím jako jinak, já myslím účinky. Účinky, ta kopřiva funguje, jestli věříte nebo ne. Jestli vás šlehnu kopřivo, tak vás bude pálit. A zkuste věřit, že ne. Víra nehraje roli. Já vám napovídám, víra nehraje roli. Tady jsou fakt účinky. Ta bylina účinkuje tak, jak to je v ní. A jestli věříte nebo ne, tak účinkovat bude. Dejte si vítr, člověk typu vítr, nějakou brýnku a budete, jablka třeba, dejte, a budete mít větry. Jestli tomu věříte nebo ne, tak budete mít prdy, no. Protože tak to účinkuje. No. Co? Zkusí si někdo? Je to ocený. Je to ocený. Abych si to nenesl domů, ty ceny. Tak zkuste ještě někdo. Ty mě to si jadě sranda. Je to blbost nebo ne, co mi vyšlo? Není to blbost. Není blbost, protože ty herbáře byly správné. A proč mi to takhle vyšlo? Příliš široké zdroje. Co? Příliš široké zdroje. Příliš široké zdroje.
příliš moc herbářů, příliš moc zkušeností, nejde vecpat do jedné pomůcky? No. No, to je dobrý nápad. Nevím, jestli tu cenu získáváte nebo ne. Dobře, ale se poradím. Poradím se svým širokým týmem. Jestli tu. No. No dobře, vidíte, vy na to ještě za chvilku přijdete. No. Co? Tohle je klíč ke zdraví. Já jsem to přežil. Můžu vám říct, že já jsem tu tříletou lhůtu přežil díky tomu, co jsem právě objevil tímto. To je věc existence. Ten primář nelhal. On mluvil pravdu. Ale já jsem chtěl překonat tu nemožnost tehdejší medicíny. Dneska medicína není na tom o moc líp, co se týče léčení. Tu moji nemoc to byl akutní zánět slinivky. Tady, ta žláza. To je taková žláza, která má strašidelnou pověst. Jestli je to akutní zánět, nebo je to rakovina, to je strašné. Možná chronický zánět, tady jsem měl minulý týden jsem tady byl. Vždyť já jsem tady pečený, vařený. Minulý týden tady byl někdo chronický zánět slinivky, a taky byl. No, na to se možná neumírá tak rychle. Trochu pozdějc. No, takže... Ale ty akutnější, to je takový švůňk, že... No, takže tenkrát ten primář jako nelhal. Mezitím, takže to se nedá vyléčit, operovat ani transplantovat. Od té doby slovenští lékaři první na světě transplantovali slinivku. Jim se to povedlo. Asi to šlo, asi to byla taková nemoc, že to šlo. Akorát, já si už nepamatuju jméno toho člověka, byl to politik slovenský a s tou transplantovanou slinivkou se dožil 2 roky. Takže já bez transplantace 3 a on s transplantací 2. Tak to je takové jako skoro neefektivní, ale abychom byli objektivní. Já 3 roky s bolestma, ale příšernýma, a on 2 roky možná bez bolestí. Takže je to kvalitnější život. Sice kratší, ale když bychom si 2 roky vynásobili jako zdravým, bez bolestí, tak ta plocha, ten násobek je větší než já 3 roky a mizérie. No. A on by jinak umřel hnedka. To nevím, jestli by, no, kdyby ho netransplantovali, tak by umřel podobně asi jako já, nebo možná ještě dřív, protože já už se to nepamatuju, jak se jmenoval. Vím, že to byl takový tenčí, delší chlap, měl takovýho knírka, jako ne úplně kratšího, ale už ne, to jméno si nepamatuju, mohli bychom to nalistovat někde v nějakých novinách starších. No, dobře, tak vrátíme se k té otázce. Takže tady jsme měli zatím 3 odpovědi. Můžeme to vyhodnotit teda, když už, nebo ještě se někdo... No, můžeme? Tam chyběl člověk. Vy jste trošku jako k tomu směřovala. V těch herbářích nebyl dotyčný člověk. Tam byla buď to bylina a na nějaké nemoci nebo nemoc. A ještě jednou. Nemoc a jaké byliny na ní. Ale tam v těch herbářích nikdy, takže toto byl můj výcuc. Tak jdeme na ty herbáře. Bylina a na jaké nemoci, ale chybělo to tam u jakého člověka. A tam je právě to rozhodující, že tahle bylina na tuhle nemoc funguje u tohohle člověka, u jiného ne. A u jiného člověka měl pravdu zase jiný dědeček, kořenář nebo babka, kořenářka, a taky pravdivě mluvila, že na tuhle nemoc ne tahle bylina, ale jiná, protože je jiný člověk, ten dotyčný adresát, ten nemocný, tam u ní. Takže to je to jádro, že ten člověk je rozhodující článek. Čili bylina je jedna věc, nemoc je druhá věc a tady všude chybí a doteď všude jinde chybí ten člověk, ten adresát. A pro koho to takhle funguje? A komu to takhle škodí? My jsme se na začátku tady bavili, než jsme začali, o kávě. Paní Machalová se ptala na kávu. Tak ona je takový typ člověka, a jdeme k tomu, o čem vám chci vyprávět, typ člověka, který může kávu kdykoliv i nalačno i v noci. A někdo jiný kávu nemůže vůbec. A někdo může kávu, ale s jídlem zajíst, aby se ta káva
naředila tím jídlem. A pak tyhle ty různé recepty máte i od jiných, že kávu nepijte nikdy nalačno, protože dráždí žaludek, tak její žaludek ani náhodou. No a dobře, a teď se zeptáme, když už jste zeptala, já se teď zeptám vás. A vy někdy pijete tu kávu nalačno? Někdy, jo. Někdy. A je vám z toho něco? Ne, nic, není. No tak to sedí. Vidíte, já jsem se předtím ani nezeptal a teď se zeptáme a to slyší všichni. Čili ona si dává kávu nalačno, ale není z toho nic, necítí podrážděný žaludek. No, tak takhle to je s ní. Ale u jiného ten žaludek podrážděný může být, protože to je jiný typ člověka. A o tom vám chci vyprávět. No, výborně. Takže vám za tuhle pomoc dám přesně jednou cenu. Ne za hloupou tvoje, ale že jste nám pomohla, tak máte cenu. Děkuji. Vy jste to měla takové jako na půl úst. Když byste trošku, tak půlku. Dobře, tak půlka. Děkuji. Tak vy máte taky cenu. No. A vy máte taky cenu. A vy jste chápali, není to urážka, to tak neberu. Ale když by někdo z vás odpověděl pravdivě, správně, tak to nepotřebuje. To je vzdělávací CDčko, kde je spousta přednášek ode mě. A kdo odpoví správně, jak to nepotřebuje. A kdo neodpoví správně, nebo ne úplně, no tak je dobré, aby si to zopáknul nebo naučil se, aby příště odpověděl správně a nechal ty ceny pro jiné. Takže to je takové vyučování, ne jako ve škole, že ten, co odpoví správně, dostane medaily a ty, co odpoví zlé, ještě dostanou výprask, abyste cítili ukřivděni. Tady je to naopak. Když to někomu nejde tolik, no tak ho pozvedneme, pomůžeme mu, dáme mu pomůcky, aby mu to šlo stejně dobře, jako tím, co těm, co mlčeli. Já vím, že vy jste byli ticha a že na vaše slova dojde, došlo, no, tak kdyby ještě někdo, možná, že si ještě vymyslím jednu hádanku pro vás. Ještě tady mám tři ceny. Dobře, tak jdeme na to, co to znamená ten typ člověka, co to znamená člověk. Trochu máte jazyk, i český, i slovenský, asi i každý. Protože my lidé se nazýváme stejně. Člověk, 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 nebo lidé, množné čísla, člověk. A každý máme stejné orgány. Žaludek, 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 nebo játra, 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 srdce, to je jedno. Jenže na váš žaludek je dobrá káva a na váš žaludek možná i ne. Je tady někdo, kdo pije kávu a nesedí mu to? Když si dá někdy kávu, že mu to nesedne? Mně někdy nesedne. Vám někdy nesedne? Vám? Já už to nepiju. Vy už to nepijete? Vy už to víte taky? No, takže to je ono, že máte stejný žaludek, stejného názvu, ale jiného typu fungování. A že vám ta káva nemusí sednout a vám sedne kdykoliv i v noci. No, na takové přirovnání si to můžete přirovnat s autama venku. Tady parkujou po silnicích různá auta, nazývají se stejně. Auto, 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 auto. A každé má motor, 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 motor. Jenže toto auto, sice nevidíme, ale představte si nějaké, ukážu prstem, toto auto, aby mohlo fungovat dobře, potřebuje naftu. Tamto auto, plyn, benzín, líh, elektropohon, protože má elektromotor. Každé má motor. Ale ty motory, ten spalovací systém funguje jinak. A o tomhle vám chci vyprávět. Takže když mi nesedne, tak spíš to má vliv na to, co jsem snědla předtím. Pokud by vám nesedla, ano. Pokud by vám nesedla, tak to má vliv na to, co jste předtím snědla. Tak vám řeknu příklad, já jsem někomu dneska čet, nevím, jestli vám, že mi někdo napsal mail, nebo někomu, že mi napsal mail a děkoval mi, že už po týdnu... Že už po týdnu, že už psychika je úplně výrazně se zlepšila a že se cítí líp a energie a něco takového. No, tak mi napsala jedna paní, tento týden to bylo, abych nešel daleko, tento týden mi napsala paní. Paníčko, já jsem byl u vás nějakého dubna, minulý měsíc, před týdnem nebo před dvěma týdny byl jsem... A já úplně znakový nadšením jsem šla domů a hned jsem si koupila rohlík, protože to byl asi typ, které vyhovuje rohlík, pečivo a ke všemu bílý. A ona se tomu vyhýbala. A tak si s nadšením koupila bílý rohlík. A hned ten den myslím a druhý den, že měla pálení žáhy nebo něco takového.
Takže kde dělá chybu? Tak jsem jí napsal, že trávicí trakt pracuje od začátku do konce asi 5 až 7 dní. Čili to, co dnes sníme, prochází tělem 5 až 7 dní. Takže když to bylo hned, jak odešla ode mě, tak tam měla v těle ještě 7 dní staré, možná nějaké chyby, které dělala, a to tělo jenom reagovalo na to, co tam už bylo. Takže je potřeba počkat alespoň týden, abychom to brali vážně. Že to tělo může teď reagovat na to, co jsem udělal včera, předevčera nebo ve středu. A to ještě nemusí být to ono. A ono to pak bývá tak, že když se člověk naladí podle těchto zásad, co vám budu vyprávět, tak vzpomínám si, nějaké paní se mi vyprávěl, a pro vás to dobrá jablka. To jablka já nemůžu, protože po nich mě pálí žáha nebo něco mu je. Půjdem, dobře, tak teď, pokud jste dělala chyby, tak ty jablka vám nemusí sednout, ale až se naladíte postupně, zkuste za měsíc a budou vám nejenom, že nebudou vadit, ale dokonce vám budou chutnat. A pak ta paní přišla za nějaké, nevím, 2 měsíce, 3 na kontrolu a povídá, tak jak jste říkal, už mi ty jablka nevadí, dokonce mi chutná, dávám si. A to též je s česnekem nebo s jinými potravinami vždycky pro někoho vhodné. Třeba pro vás česnek je vhodný a nakonec jablka taky. Pro vás jablka nejsou, syrový česnek ne, vařený jo. A takhle to máme různí lidé různě. Takže v té první chvíli, první měsíc, to tělo může reagovat i jaksi odmítavě, protože tam má starou zátěž. No, taky s tou kávou to může být tak, že včera uděláte chybu a dneska vám to nemusí sednout. Že ta káva vám tam hne s něčím, s čím tělo zápasilo a vy ho trošku postrčíte, aby to rychleji zpracovalo a pak mu to může vadit. Dobře, tak jdeme na ty lidské typy. Já vám ukážu takový vzoreček, obrázek, to není vzorec matematický nebo chemický, ale takový obrázek, toto je barevná obrazovka. A na té obrazovce jsou 3 druhy barevných světýlek. Když si to byly luminofory, dneska se tam dávají diody, to je jedno, ale jsou to světýlka, 3 druhy. Modré, červené, zelené. Signál, ten televizní, přichází od někud anténa, dráty, to je jedno, dozadu, osvětlí tu obrazovku a namíchá barvy. A my pak můžeme vidět na té obrazovce, kromě těch 3, i takovou barvu, která tady nebyla. Třeba žlutou, hnědou, zlatou, bílou, fialovou, růžovou. Jakoukoliv. Ze 3 barev, jakoukoliv. Takhle například funguje tiskárna. I tyhle fotky jsem tisknul na tiskárně. Kdo máte doma tiskárnu, tam jsou 3 barvičky. Akorát, že na obrazovce se používá modrá, červená, zelená a v tiskárně žlutá. Červená, modrá, modrá, červená, žlutá. Protože to je tisknutí barvama a toto je světelný signál. Takže tam je rozdíl jenom od stínu barvy, ale jsou taky 3. Máte někdo barevnou tiskárnu? Mm-hmm. Nebo v práci? Mm-hmm. Tam jsou 3 barvičky a ta tiskárna vám vytiskne. Tyhle fotky jsou tak tištěné. No, to je všechno. No a člověk funguje podobně. Každý z nás má v sobě 3 takové signály. Nejsou barevné, ale jsou 3. A já je kreslím v podobě takových sloupečků. Každý máme 3 jen v různém poměru. To je ten typ člověka, v různém poměru. Někdo má ty signály třeba takhle, někdo je má takhle, jak na tom druhém obrázku, někdo je má takhle, jak na tom třetím, někdo je má takhle, jak na tom 4., 5., 6., 7., 8. No těch možností, těch kombinací je spousta. Stačí. Čili všichni máme 3 jen v různém poměru a proto jsme různí. Máme různé vlastnosti a různé potřeby a to, co jednomu vyhovuje, druhému může škodit. A nebo to, co někomu škodí, tak to třeba vám škodit nemusí, nebo vám taky ne, a zase jinému to vadí. No a o těchto signálech si budeme vyprávět, každý máme 3. A ty signály já nazývám podle jejich práce. Oni mají každý ten sloupeček, budu to nazývat sloupeček, protože takhle to kreslím, takhle to vypadá. Každý ten sloupeček má svoji práci v těle a podle té práce má i jméno. Čili jeho jméno, jeho práce.
A protože ta práce není jednorázová, ale celoživotní, tak já mu říkám řemeslo. Řemeslo je práce vykonávaná celoživotně. A proto i ten typ je celoživotní. Ten se nemění. Takže výhodou toho je, když se jednou dozvíte, jaký jste typ a jak to funguje, tak se zbytek života nemusíte nic nového učit, jen si to vyzkoušet dobře, abyste si to mohli využít. A pak máte vystaráno. Takže mně tenkrát bylo 32, když jsem měl tu smrtelnou nemoc a dneska mi je 70. A já z těch nemocí, co jsem mýval, nemám žádnou. Čili já jsem to zvrátil úplně jinak. Ono se vypráví, s věkem člověk stárne a se stářím přichází nemoci. No já jsem je měl v dětství nebo ve mládí a teď nemám žádné. Čím víc let, tím méně nemocí. A to jsem měl i tady tu, kterou vám už nemůžu předvést, že nemám, ale měl jsem i artrózu. Bolel mě klouby, já jsem nemohl ani chodit. Já jsem chodil takhle rukama, jsem se takhle podpíral. Tyhle klouby jsem nemohl oblíknout, si tričko bez knoflíku nešlo. Jedině košily, že jsem se takhle. Tyhle klouby čelistní, já jsem nemohl jíst rohlíky. Nemohl jsem otvírat ústa a polévku jsem jedl tak, že jsem se zakláněl. Po schodech jsem chodil pospátku. Protože ty dopady na kolena byly tak bolestivé, že jsem to nezvládl. A to mi bylo 35. Tadadida, dneska dvakrát tolik a žádný problém. Abych si nenatrh košily nebo kalhoty, ale jako s kloubama žádný problém. No, tak to je tím, že jsem se k tomu dostal. Nepřišel jsem na to přišla Ayurveda, to je nauka z Indie, ale já jsem ji našel a pochopil i díky těm bylinám, co jsem vám vyprávěl, že ve všech našich herbářích, ve všech těch dietách, ve všech těch různých zdravovědách chybí člověk, adresát. A pro koho to platí, to tam není. My nejsme stejní, podívejte se sem. Až uděláte nějaké fotečky a pak se budete koukat zpětně, tak se podívejte, jak vypadáme každý jinak. No Pán Bůh zaplat za to, že jsme takhle různí. Svět je pestrý, bohatý, krásný. A není nutné být stejný. Ani to není možné, ani to není potřeba. No, takže když jsme takhle různí, jak může pro nás platit všechno stejné? Toto je zdravé, toto je nezdravé. Tak například já jsem typ, žluč se to tady bude nazývat, to je ten prostřední sloupeček, pro kterého je škodlivý med. Já ho nejím, protože mě škodí, mě to nechutná. Já sním za celou zimu 5 čajů s medem a jenom proto, když jsem na návštěvě a lidi, jo, to je pan Hluška, to musíme dát něco vegetariánského, něco zdravého, tak čajíček s medem. Já bych si nejradši žádal bílý cukřík. Že jo, když sem přijdu ráno, ptáte se mě, co si dám, čajík? A oni se mě ještě zeptá a osladit, a bude cukřík. Protože pro mě je zdravý cukr, ba dokonce bílý. My dáváme třtinový. Třtinový? No, už nechci vymrzovat víc. Já chápu. Tak dívejte, já jsem ta žluč, ta je horký typ, takže potřebuje chladivé potraviny. Opačně, já vám řeknu pak princip. Čili pro mě je dobrý chladivý cukr, to je bílý. Hnědý mírně ohřívá. Jde to? Ale vím, no a med ten hřeje hodně. No to tak v zimě, když je fakt zima, tak si dám čaj s medem, když jsem někde na návštěvu do restaurace, dám si čajík, tak přinesu mi automaticky med, no tak si ho tam zamíchám. Není to nic špatné, že v zimě to jde, ale jinak to nejím. Já jím bílý chleba, bílé pečivo, jak nezdravé, že jo? Slyšeli jste, bílé pečivo. Já jezdívám na Slovensku a když se vracívám sem, do Česka, tak si před hranicemi koupím 2 velké bílé bochníky chleba, bílého, protože slovenský bílý je bělejší než zdejší bílý. A já jiný nejím, než bílý. Znouze, když bych neměl co jíst a jdu do obchodu a poslední kousek chleba, tak si koupím, abych přežil, ale jinak bílý. No, tak to jsou ty takové, buď to tam venku omily, anebo tady to řešení. Dneska jsem jedné paní říkal, paní, já vás musím na to připravit, vy jste typ,
pro který je zdravé to, co se tam venku považuje za nezdravé. Počítejte s tím, já to všechno vysvětlím, počítejte s tím. No, pak jsme to, tak voda pak na konci voda, aha, tak už, takže to, co je tam venku nezdravé, pro mě je zdravé. A zase jsou lidi, pro které je zdravé to, co je zdravé. Ty výrazy jsou strašné. No, takhle přišla, na to pochopila. No, tak jdeme na to, jdeme na ty typy. Takže, představte si, že máme člověka, který má převahu toho levého, tak to ty sloupečky se ještě nazývají zleva doprava, vítr, žluč, sliz. Když byste někdo zabrousili na internet, nebo máte doma nějakou knížku, cizojazyčnou, tak se to nazývá Vata, Pitta, Kapha. Vata, Pitta, Kapha. To je totéž, jen já to nazývám český, protože ten český název nám řekne to řemeslo. Takže vítr, žluč, sliz. Takže ten člověk, který má převahu větru, tak má vlastnosti jako vítr venku. Podle kterého má jméno. Takže řemeslo, jméno řemeslo a vítr řemeslo. Takže ten venkovní vítr, jeho řemeslo je foukat. Foukat znamená pohyb a vzduch. No a tento vítr v těle toho člověka dělá to též. Má na starosti všechno, co se hýbe, pohyb. To jsou svaly, srdce, plíce i myšlenky. Příklad, když jsou ty myšlenky rychlé, hojnost, tak je to migréna. Ano. Nebo nespavost. Mm-hmm. A když jsou pomalé, ospalost, letargie, a mně je to jedno. No, apatie. Abychom věděli, čem to je. Vzduch v lidském těle je dýchání a okysličování. Teď ten venkovní vítr, aby vůbec mohl foukat, tak k tomu potřebuje prostor. No a ten člověk, co má hodně větru, ten jeho vítr, jednak ten člověk taky potřebuje prostor, abychom i k tomu člověku celkově. Ten člověk typu vítr potřebuje prostor. Obytný, nebo pracovní, nebo venkovní prostor. Ten člověk se dobře cítí venku, když má oblohu vysoko a výhledy daleko. A vevnitř lidském těle prostor jsou dutiny. Dutina lebeční, nosní, ústní, plíce, břišní. A v dutině břišní vítr bydlí, tam má hlavní sídlo, protože tam jsou další dutiny. Dutina v dutině, něco jako matriošku, znáte? Ano. Taková malá dutá panenka a v ní jsou menší duté panenky a tadadadadada. Takže dutiny v dutině, močový měchýř, tlusté střevo děloha. No a hlavní sídlo znamená, že když se vítr porouchá, tak obvykle tam. Buď to tam začíná, anebo se tam ta porucha projevuje častěji. Třeba častějším močením, vylučování močovně, častějším močením. A nebo nějaké bolesti břicha, nebo křížové bolesti. No v téhle oblasti. Důležité je, že člověk nemusí mít žádné bolesti, člověk nemusí být nemocný. Jak jsem to ukázal já na sobě, tak jsou to jiní lidé, kteří si už vystarali, nebo mi občas napíšou takovou průběžnou zprávu. A jde o to jen, aby to lidi uměli dodržovat nebo využívat. No. Tak. To byl. A teď já jsem vám slíbil na začátku, jak poznáte, to jsme ještě před začátkem říkali. A já vám řeknu, jak poznáte, že to tak je, anebo to tak není. A teď, jak poznáte, že vám něco škodí nebo neškodí. Čili probíráme vítr. A u jiného typu vám to řeknu zase jinak. Takže vítr. Už ten název. Vítr to je jeho řemeslo. Vítr se tak nazývá, protože dělá větry. Tak jako kovář pracuje s kovem, mlýnář má mlýn a mele, no tak vítr dělá větry. Takže když uděláte chybu vůči větru, budete mít větry. Nadýmání. A podle toho poznáte, že jste udělali chybu. A teď konkrétně, větru škodí zelenina. Jenže tam venku se povídá, jak je zdravá. Takže tady je rozpor. Já tvrdím, že zelenina zdravá není. My už víme, že pro někoho jo, pro někoho ne. Ale teď bavíme se o větru. Zelenina zdravá není a vy budete, co hloška pláca, protože jsem sem vůbec chodil tolik peněz a takové hlouposti. Tak si to ověřte. Kdo máte v sobě více větru, čili těch vlastností, které si budeme vyprávět, dejte si zeleninový talíř. A když po něm budete mít větry, tak mám pravdu já. A zelenina vám škodí. Možná ne všechna, ale něco na tom talíři zeleninovém špatné je.
Radši si tam nedávejte nic jiného, abyste vyzkoušeli, že to je zeleninou. Že když si tam dáte víc věcí, tak nevíte, co z toho bylo zle. Ale zelenina větru škodí. Má někdo zkušenosti tady? Takové? Ano. Ano. No, taky? No. No, takže zelenina... Jsme rádi, že ji nemusíme. No, takže zelenina není tak zdravá, jak se povídá. Pozor, pro každého. Vždycky slovo pro každého, nebo pro vítr. Čili ten adresát. Pamatujte, vždycky důležitý ten adresát. A už i když to nebudu dál vyprávět, víme, že mluvíme o lidech. My primárně mluvíme o někom, ale ne o něčem. Ta moje hádanka byla o něčem a chyběla tam to o někom. A to jsem vám chtěl říct, abychom si tohle uvědomili. A všechny ty, buď to recepty, nebo ty směry a diety jsou o něčem. Buď to o štíhlosti, nebo o tloustnutí, nebo o nějakém léčení, o očistě, ale ne o někom. Ale zase si uvědomit, abych vás, že když i použijete nějakou očistnou techniku, která nepatří na váš typ, tak by to nevadilo, pokud je to dočasné. Týden, dva. Ale já vám vyprávím tak, abyste tohle mohli užívat celoročně. My jsme se dohodli, že zbouráme ten důchodový systém. Ať se stát zpamatuje, ať si hledí nás lidi, protože my s nima za slovo máme hotovo. A nebudeme to říkat, aby nás nezavřeli. A nebo to budeme říkat, no dohodneme se, jak budete chtít. No, protože už nás je dost. No. Takže to byl vítr. A teď, abychom věděli, co s tím. A? Ještě vám řeknu terapeutickou větu, co s tím. Ta bude platit pro všechny, cokoliv, pro všechny typy nebo pro jakékoliv použití. A možná, že tohle je nejvýznamnější věta, kterou vám dneska řeknu. Vlastnosti, to je to, co máte, a potřeby, to je to, co nemáte. Opačně. Potřebujete to, co nemáte. A nebo, čeho máte hodně, tak to nepotřebujete. A nebo ještě jinak, slovy našich předků, nenosme dříví do lesa. To je to stejné, ty věty. Jen mají jiný zvuk, ale význam stejný. Čili vítr je studený. Ten venkovník, když fouká, ochlazuje. A my to v létě i využíváme, ba dokonce to někdy napodobujeme. Vějíř, ventilátor. A jindy nám to vadí, tak se oblékáme, čepice nebo zatápíme. Takže vítr ochlazuje. A člověk typu vítr je studený, chladný. Když máte studeného něco, ruce, nohy, nos, nebo vám vadí chlad, nebo spíte v ponožkách, tak jste studený typ a toto už nepotřebujete, potřebujete opak. Co by to mohlo být, ten opak? Teplo, výborně. Takže potřebujete teplo. Nepotřebujete chlad, chladit, potřebujete teplo. Čili nepotřebujete chlazené nápoje, zmrzliny, nanuky a potřebujete buď to teplé nápoje, teplé cokoliv, pohyb ohřívá, nebo teplá vana, a nebo i potraviny zahřívající, které zahřívají svou reakcí. Jsou takové, nazývají se exotermické. A jsou takové, co chladí, berou teplo, endotermické. Tak ty zahřívající jsou například ten med, co jsem já říkal, že mně to nepatří, mně to nechutná. Někdy v zimě jo, ale jindy ne. Takže med je zahřívající, mrkev, vajíčka, skořice, hřebíček, zázvor, kmín, sůl. To jsou zahřívající. Takže kdo je zimomřivý, tady má recept, co s tím. A teď ještě jednou tu fintu vám zopakuju. Vlastnosti poznáte, vlastnosti máte, jen je umět pojmenovat. A potřeba je opačná, potřebujete opak. A když si dáte to potřebné, máte vystaráno. A to je všechno. Ještě jednou. Smyslem života člověka vůči zdraví je uspokojovat své potřeby. Své. Já mé, ne jeho. Jeho potřeby jsou jeho starost, aby to nebylo... No, smyslem člověka vůči zdraví je uspokojovat své potřeby. Abych je mohl uspokojovat, čili abych to mohl dělat, tak je musím znát. Poznám je podle vlastností, ty jsou opačné.
Takže já horký typ nebudu přijímat horké věci, nebudu se válet na sluníčku v létě, ale ve stínu. V létě na sluníčku, ale ve stínu. A studený typ nebude jíst něco z chladničky, studený typ se bude ohřívat a já horký typ se budu chladit. Úměrně tomu, jak to opravdu je. A u nás léto je sice teplé, ale v Africe je teplejší. A já když jedu, mám tam kamarády v Egyptě, kteří tam žijí, tak já si tam vezu esenciální olej mátový, který chladí máta. Znáte? Mm-hmm. A esenciální olej takový? Peprmínky. Takže já si to, mám takovou rozprašovací lahvičku, tam si kápnu 2-3 kapky do vody, zakvedlám a se takhle nastříkám a ono mi to na kůži chladí. A já tam pak zvládnu ty 50-stupňové teploty. No a k jídlu ochlazující potraviny, ale to si řekneme pak už Luče, teď půjdeme na vítr, čili vítr má tu, ne? Vítr ohřívající, třeba zázvor, nebo ten med z kořice, hřebíček. Tak to byly ohřívající a teď ochlazující potraviny, pro vítr nevhodné, tak sobilnin nevhodné. Ječmen, pohanka, jáhly, kukuřice a žito. Kdo se cítíte na vítr, tak to nejeste. Je to nezdravé. Jáhly jsou nezdravé. Pohanka je nezdravá. Chápejte? Pro vítr. My můžeme být i kombinovaný typ. No, ale když se cítíte na převahu větru, tak to můžete využít. No a zdravé obilniny pro vítr jsou oves, rýže, pšenice. Co? Ovesné očky. Jen pro vítr nesmí být suché, protože vítr je taky vysušující. No. Představte si ten venkovník, když fouká. Namočit. Ano, namočené. Mm-hmm. Namočené nebo uvařené. Ovesná kaše, zavářka do polívky. No. No. Rýží, vítr může taky, ale zase vařenou, ne suchou. Vařená rýže, bílá, hnědá, ale ne rýžové chleby, takové ty polystyrény. No. Čubavené. No. A burizony taky ne. Burizony jsou suché. Větru vadí všechno suché. Čili k tomu studenému, ochlazujícímu jsme přihodili i vysušující, protože ono se to nedá někdy škatulkovitě vysvětlovat, musíme to spojit, protože je to zkombinované. I člověk je složitý, tak aspoň takhle něco. Pšenici je pro vítr vhodná pšenice. Může být i vařená, i pečená. Vařená pšenice je nutné špagety, halušky, knedlíky, čili těstoviny. Pečená pšenice je chleba, houska, rohlík, pizza, bageta. A zase škodlivá, nevhodná pšenice je suchá. Suchary, preclíky, topinky. Jak to křupe, tak to není pro vítr. Čili pečivo, které se dělá pšenično-žitné, žito pro vítr není, pšenice ano, čili pečivo pro vítr je vhodné více pšenično, čili světlé. Bílé. To je to, co jsem vyprávěl, že si kupuju ty chleby před hranicema, když se vracívám ze Slovenska sem do Česka. A když si tady v Česku kupuju, tak bílé housky, nebo takové ty francouzské bagety, buď to delší nebo kratší, tak to já kupuju, já tmavé nejím. Kajzerky. Já to miluju. No, výborně. Tak to jste větrovka. Tak to jste větrovka. No, vidíte to? A takhle si to můžete ověřit i na svých pocitech, čili pokud uděláte to, co vyprávím, když to sedí, tak jste větrovka, když to nesedí, tak jste nějaký jiný typ, anebo kombinovaný s větrovkou. A takhle si ověříte, že to tak je. Ty syny, no. Já miluju med, já ho piju i v kávě. Pomedu pálí žáha. Pomedu. Tak pak jste možná kombinace vítr se žlučí. Že ta žluč tam je někde na doraz. A vy možná, že máte žlučí méně a pak vám to nevadí med. No. Mně nevadí, já vyhledávám spíš tady ty teplé jako polévky. No. Když je léto, tak já jsem schopná si dát mikinu. Mě je úplně snesu perfektně jako horko. Dobře, vůbec nevadí. Tak možná z těch třech i sliz je studený, takže pokud jste takhle extrémně milující teplo, tak je docela možné, že jste i kombinovaný typ vítr se slizem. Toto je nejstudenější typ, vítr slize je nejstudenější, pak je jenom vítr, pak je sliz samotný, je takový, Aroda hovoří, teplovlažný. Čili nevadí mu zima, zejména když se otužuje, ale vadí mu chlad, když ho pije.
tak to je sliz, že ho jsme si vdáli. No ale větru vadí i zvenku, i zevnitř. No a tento člověk zimomřivý i v létě ponožky. Tak takovýhle ten spodní. Ale na všechno je řešení. Nebojte se, když byste měli takový proboha, tak tady to tam, tamhle to, na všechno je řešení, jen si to postupně projdeme. Co stihneme takového stručného a důležitého. No, tak to jsme si větru, já jsem ještě si povíme s tou zeleninou, já jsem říkal, že pro vítr zelenina není. Tak aby to bylo přesněji, větru škodí zelenina určitě syrová, kromě okurky, rajčata a mrkev. Tohle by mohl i syrové. No, to jsem se chtěla zeptat na ty rajčata. Rajčata vítr může, když vám chutnají. Mm-hmm. Někdy, jak jsem říkal na začátku, nemusí vám to sednout, když děláte chyby. Ale když si na to zvyknete po měsíci, tak už vám nebude vadit to, co vám, co vám patří. Mm. A vám rajčata chutnají? Jo. A nemáte problém? Nesmíme veliké množství. No, tak když je to moc, tak je to syrové. A ovoce bys mohla popít. Ovoce. Ano, vítr může spíš ovoce. Vítr může ovoce kromě jablek. Aha, tak to jablka já můžu. Víte jablka? A nemáte z toho problém? Já nevím. No, nechci se ptát na nějaké potíže nebo nemoci, ale... No, pozorujte, jestli po nich nemáte třeba větry, nebo... Já jsem ukazoval, že vítr potřebuje prostor. Když ho potřebuje, to znamená, že ho nemá. Čili vítr má opačný účinek, stahující. A jablka taky. A nebo zelenina. Když byste to jedla, tak vám to může stáhnout někde něco. Příklad, jak když jsem byl malý kluk a vyrůstal jsem, tak jsme měli takové hrušky, plody, a těm hruškám jsme říkali zádrhlavky. Po slovensky, to bylo na Slovensku, po slovensky zadrhnout znamená zardousit. Čili zádrhlavky rdousili člověka. Čili když jsem tu hrušku jed, tak mi tak stáhla ústa a hrdlo, že jsem nepolknul to sousto. Muselo být rozžvíkané na kašičku, tam mi stekla s tím zúženým hrdlem. A když v té hruškové kašičce byla hrudka, tak se mi to zaseklo v krku. A teď ten reflexní stah mi stáhnul i dýchací trubku a já jsem se dusil. A protože tyhle hrušky dozrávaly v létě, kdy já jsem se chodil koupat do Hrona, to koualka řeka, byl jsem vytrénovaný i z potápění, tak jsem a vydržel půl minuty, možná i minutu nedýchat. A do té doby mi sliny tu hrudku rozpustili, teď se to řekl, sesypalo a já mohl dýchat. Takže hrušky a jablka dělají toto. Některé hrušky víc, některé míň, některé jablka víc, některá míň. Tak si vypozorujte, jestli vám to trnou mi zuby. Víte, tomu říkají, trnou mi zuby. Tak to je to stahující, svíravé. Ono vám to může stáhnout cévy a máte vysoký krevní tlak. Nebo stáhne vám to cévy a máte studené ruce. Stažené cévy nepřenáší krev. Není teplo na konci. Takže nemusíte to poznat ten záchvatem, ale když to jíte a máte studené ruce, tak bych to nerad. Nebo nohy. Můžu se zeptat, no? Třeba jako slizu, ty jabka nevadí ráno dopoledne, ale když ho sním odpoledne, tak mě to nadýmá. No, to si právě chci, to si řekneme i ty časové cykly, že my jsme každý nějaký typ, co jsme si teď začali, řekneme si, že pak si, a pak rozhodují i časové cykly, proto jsem, tady mám kolečko připravené na ukázku, že ty sloupečky mají i své pracovní doby. A na tom kolečku si to ukážeme, případně, jak já jsem těch koleček tady přines víc, protože o to je takový zájem lidí i na tom summitu lidi chtěli, a kde můžu koupit to kolečko, tak se tam ptali. My jsme totiž, paní byla na takovém samotu internetovém, kde naše studentka, která chodila k nám do školy, uspořádala takový internetový slovensko-český summit, kde bylo přihlášeno asi 3,500 lidí. A sehnala odborníky z celého Česka, kteří tam přednášeli asi 3/4 hodiny každý. A to byly každý den asi 4 přednášky, 4 nebo 5. Takže tam ty přednášky byly a člověk si z toho mohl koupit i záznamy, když chtěl, a pak doma může si pustit kdykoliv.
A já jsem to tam ukazoval s tím kolečkem, s nějakým trávicím ohněm, co stihneme, ukážeme si. A lidi se na to ptali, jako kde to můžu sehnat, tak jsem tam dával odkaz, kde se to dá koupit. Tak já jsem jich tady několik přines. A já, pak si to řekneme. Uh-huh. Čili i čas rozhoduje. Nejenom jaký jsme typ, ale i čas. A to je pak dobré umět kombinovat, abychom fakt měli vystaráno. Dobře. Teď ještě si řekneme vítr, však to vidíte, vítr je lehký. Lehký vítr, jednak i duševní oblast. Lidi se zajímají, někdy odchází ode mě a... No, pane Hloška, to Ayurveda to je jenom o výživě? Já budu tam, to není jenom o výživě, to je i o celém člověku, ale já jsem se soustředil na to, co stihneme za jednu hodinu. A co vás zajímá? Tak dobře, tak vám řeknu mentální vlastnosti. Vítr je lehký vítr, a když to přeložíme do toho jazyka větru, vzdušné zámky. To jsou sny, představy, nápady, výmysly, vynálezy. Nebo tady vidíme kreativní umělecké výtvory. Tady obraz, tady na dveřích, tady děti dělali své výtvory. No tak na tomto ani není moc co léčit. Tak to někdy přeskakuju, ale někdy jo, že vítr mívá strach. Taková charakteristická emoce větru je strach. Strach je studená emoce, strach, obavy, nejistota. A když spojíme tu představivost se strachem, tak já tomu říkám umělecké dílo. No? Malovat čerta na zeď. Tak to už pak si zaslouží terapii. No. Ale, dobře, tak vám řeknu jeden příběh. Napsal mi jedna paní, že by chtěla se mnou konzultaci po Skypeu. A já to většinou dělám s těma, kdo je bydlí daleko, Austrálie, Amerika a tak. A kdo bydlí tady poblíž, tak mu říkám, přijďte na konzultační místnost, nebo místo, abych vám mohl z pulzu, to je nejlepší, jako po internetu se to moc nedá, to vůbec to nedá, ale dá se to podle jiných znaků, jak vám to vyprávím. A ona povídala, mi napsala, že trpí fobiema, že se bojí vycházet z domu a že i s lékaři komunikuje pouze telefonicky. No tak jsme se spojili, ona mi napsala, že tyhle fobie znamená strach. Mm-hmm. Fobie, že mívá 3 roky. No, tak já jsem tohle čet a když jsme se spojili, tak na to tak se povídám, tak co vás tíží? A ona povídá, mívám fobie. A já povídám, a jak dlouho? Chápete, to byla úmyslná otázka, abych zahrál divadlo. Protože já častokrát hraju divadlo. Já jsem to věděl, že 3 roky, ale chtěl jsem to, aby to řekla ona. Ono byla, no 3 roky. Byla 3 roky? Ano, 3 roky. A ta fobie ještě zněla, že ona se bojí vycházet z domu, bojí se, že by to s ní venku na ulici mohlo šlehnout. Čili mohla by upadnout domdlob, nebo mrákot, nebo kolaps. No asi tak. Tak byla, a za ty 3 roky, kolikrát se vám to stalo? Ona byla, ani jednou. A já, divadlo. Ani jednou? Za 3 roky? Ani jednou? Divadlo, chápete? No ne. Povídám, máte kluka? Najednou jiná otázka. No mám. Co byste udělala, kdyby vám 3 roky něco sliboval a nesplnil? No poslal bych ho do říti. Povídám, to jsem vám chtěl nějak říct. Čili vám vaše fobie slibuje, že s váma šlehne na ulici. 3 roky vám to slibuje, ještě to neudělala. A vy jí pořád věříte? A ona se tak jako usmála, uvolnila. Najednou jí to došlo. A na konci té hodinky už jsme se chechtali a smáli. No, tak ten vítr může mít takovéhle stavy. Tak to bychom pak léčili. No, ale dobré nápady a tvořivé schopnosti nemusíme léčit. No a teď jdeme na fyziologii. Lehký vítr potřebuje na talíř těžké potraviny. Máslo, smetana, šlehačka, sýr, vejce, maso, anebo tresčí játra, slaninu, pečená žebra a omelety. Pamatuju si dobře? Ano. Ale já to nikomu neříkám. To by vám nevěřili, to by se vám vysmáli. Prosím tě, ty mu věříš, takové báchorky ti namluvil, ten Hloška, a ty mu věříš? Hlavně těm lékařům. No, tak už vůbec ne. Že maso jím, ale vařené.
No, tak, vařené, pečené, to v pořádku. To víš, jenom ti nejbližší. No, tak paní Rosypálková by vám mohla vyprávět, však třeba můžete taky se do toho zapojit, jak to je. Čili to je to, co jsem říkal, že pro vítr je zdravé to, co je pro jiných považované za nezdravé. Čili vítr potřebuje i těžké potraviny, ale i mastné. Ty masné to byly ty trší játra v oleji, že jo, to masné, nebo ta slanina. Tam je i maso prorostlá, slanina s masem, anglická, tam je i kousek masa, i kousek tlustého. A to je pro vítr balza. Že jo, to je paráda. Já jsem si to šla koupit, ale chce to tu odvahu. Já jsem si vždycky Ježíš, víte co? No. Dcera mi přinesla zvěst, že máte splněný domácí úkol. Mám? Že jo? Překonala jsem tu. No, ježíš, to je, nemám šampanské, to je na potlesk. Ježíš, paní Rosypálková měla jakousi nemoc, když bude chtít, sama vám řekne. A tak my jsme na to šli takhle, však doma je větrovka, to vidíte, tenký, štíhlý, lehký člověk. Lehký znamená, že se i snadno vyléčí, když to dodrží. No, a já, když už byla hotová, někdy prosinci, povídám, no, a teď paní Rosypálková, ačkoliv na tuhle vaši nemoc je strašným strašákem štamprl nebo alkohol, tak vy jste už úplně zdravá, tak si můžete dát. Ale za těch podmínek, jak jsme si vysvětlovali, tak ještě začátkem února jste říkala, ještě jsem se nedovážila. A pak nějak koncem února přišla dcera a povídá, maminka vám vzkazuje, že má splněný domácí úkol, dala si štamprle slivovici, nebo co to bylo? Slivovici. Štamprle slivovici, tak jsem zatleskal, povídám, definitivně hotová, zdravá, nejenom fyziologicky, to jste byla už v tom listopadu, prosinci, ale s tím mentálním zpracováním toho všeho. Definitivně hotovo ze jakékoliv situace. Tak tady máte takový příklad. A já jsem si vždycky myslela, že třeba ti, co jsou jakoby zdraví nebo nepociťují žádnou takovou, nemají žádnou takovou vážnou nemoc, takže pro ně je to jednoduché, jakože prostě tady toto dodržovat. A pak jsem si říkala, já jsem tak hloupá, jak pro ně je to jednoduché? Jako, říkám, já to mám složité, no. Já to mám složité, protože mě je špatně a když to nedodržím, tak mě je prostě špatně, ale když to přesně dodržuju ty hodiny, to, co mám, tak mě je prostě dobře. No. Mě je dobře a můžu si jíst tady toto, ale je to opravdu o tom, dodržet. Tak ukaz, jestli tomu věří nebo ne, důležité je, že to dodrží. Ona taky nevěřila. Nevím, když jste byla u mě v červnu, s tou slaninou jsem vám to asi říkal, že to se asi nevěřila, si pamatuju na ten září. To jsme se loučili, povídám, a paní Rosypálková, nejlepší léčivá bylina pro vás je slanina. A ona povídá, no víte, poslední době mám chuť na trští játra v oleji. Povídám, tak, a dneska na oběd slanina a na večeři trští játra. Ale to už jste pak jste si udělala ten deníček a celý měsíc jste tohle jedla. Ano. A vyzkoušela. Všechno jsem si zapisovala každý den. No a pak přišla taková rozsvícená, jsem úplně omládla a už v tom prosinci povídám, a nebývala, vy jste starší? A dneska taky tak. Taková mladá holka tam vyšla najednou sem. No, tak takhle to vypadá, nejenom jako zdraví, ale i vitalita, vzhled, energie, to napětí z těch strachů a to všechno fuč. A věk nevěk. Ale jestli můžu říct, no. Že opravdu, když člověk něco řeší, tak třeba ti lékaři nebo ty nutriční terapeuti, tak dají prostě vám takové, co je jako vhodné. A já jsem si říkala, tak já to budu dodržovat, no. Protože já chci být zdravá. Jasně. Mě bylo tak zle. Já už jsem nevěděla, kam mám jít, protože já jsem nechtěla pít nutridrinky, nechtěla jsem, aby nebylo špatně. A já jsem už nevěděla, tak jsem potom šla, byla jsem i u té paní doktorky Cajramové. A ta se nejvíc přibližovala té ajurvédě. No a pak mě asi někdo napověděl z vrchu, že se mám puknout na Avalon a že to bude pan Holevška. A tak jsme to zvládli. No. Super, já mám radost velikou. A to mi, buď to lidi takhle řeknou, nebo mi napíšou, dneska jsme si četli. No, a to je to, jak jsem vám říkal na začátku, vy si to můžete ověřit. Buď to tím vlastností potřeby, že to je navzájem opačné, vlastnosti máte, vy to cítíte. A když si dáte opak, tak se vám uleví. Nebo to opačné je vám libé. Když bych řekl na talíři, tak chutná, chutnavé, anebo příjemné,
chlad, teplo, dáte si teplou vítr, teplou sprchu, teplou vanu, tak je to příjemné, líbé. A když by se vítr šel otužovat, no tak mu je to nelíbé, ani to nezvládne. Možná to poprvé zkusí a pak s ním šlehne to s ním na ulici a pak to víckrát nejde, protože to je nepříjemné, nezdravé. Otužování pro vítr je nezdravé, protože vítr je studený a nesnáší chlad. No, dneska mi někdo říkal, že chodí do kryokomory. To jste nebyla, to byl někdo před váma. Kryokomora, to je taková komora, kde se člověk chladí, tady je tam minus asi 90 stupňů nebo kolik, ale jenom na 3 minutky. Tam se to dávkuje, tak to je trochu jinak, ale stejně pro vítr to je nezajímavé. Dobře, tak jdeme na žluč. Žluč se tak nazývá proto, že v lidském těle žluč je trávicí šťáva. A proto tento sloupeček má na starosti všechno s tím spojené. Trávení, trávicí šťávy a trávicí orgány. Játra, žlučník, dvanáctník, slinivka, tenké střevo, krev, kůži, zrak, hormonální soustavu. No a když se porouchá žluč, tak se to projeví někde tady, co jsem jmenoval. Buď to trávení, špatné trávení, jaterní testy, krevní obraz, fleky na kůži, blbě vidím, splašené hormony. No, tam v té oblasti, co jsem jmenoval. A důležité je, že nemusí být ani tady žádné nemoci. No, dneska mi někdo říkal akné, nevím. Před vám, ne. Takže akné, to je kožní nemoc, to je porucha žluči. No, a žluč je horká. Horká znamená, že vyrábí teplo a proto nesnáší to, co moc zahřívá. Buď to horké země, jižní kraje. Vzpomněte si, někdo jde do Egypta, zaplatí si 15 000 dovolenou a tam to, pardon, prosere. Protože žluč si dělá průjem. Žluč, když se přetíží, tak se průjmem odlehčí. Takže tam se za 14 dní poléčí, tak řekněme 10, a 4 dny to nějak přečká, pak jede domů. No. Jen protože to je na to, jak žije tady, je tam moc teplo. A ještě si tam dopřává nějaké svačinky, které jako škodí, svačinky do života nepatří, no takže si tam, tak si takhle prohajdáka dovolenou. Ale je to taky zkušenost, když se s ní poučí, tak dobrý, když se nepoučí. No. Takže žluč je horká, nevadí jí zima, zimní sporty, chlad a nepotřebuje horké jídlo. Jak jsme tady říkali, že horké jídlo, horké teplíčko a vana. Já mám kamarády, manželé jsou. Jeho manželka je takový zimomřivý typ. Manžel je zase takový teplokrevný. On jí napustí vanu, připraví horkou, ona si do toho vleze a dobrý. Teď ona vyjde ven a on po ní do stejné vody a musí ještě počkat nějakou dobu, než vystydne a pak teprve do té vany. A když by někdy chtěli spolu, no tak je to takový spor, že ona má ráda horkou vodu a on tam nevydrží. V té horké vodě, kdyby si chtěli zalaškovat, tak technicky to nejde, protože jsou konstitučně takový. Takže žluč nemusí mít horko, může být teplá, ale musí mít nějaká bohvíjak horká, anebo když už, tak ne dlouho. A i zahřívající potraviny žluči vadí. Takže zahřívající potraviny jsou třeba ten med, co jsem vzpomněl, a různá ořechy. Ořechy zahřívají, to pro žluč není. Vítr může ořechy a žluč ne. Zahřívající jsou pak zejména koření. Zejména štiplavé, pálivé koření. Už to slovo pálivé, tam je teplo. Co pálí, to hřeje. Takže pro žluč pálivé koření není. Vítr si to může dopřát s určitou umírněností, ale žluč ne. Žluč potřebuje to chladivé, třeba tu mátu. Mátový čaj nebo nějaká čokoláda s mátovou náplň. Já jsem se dneska ve městě byl jsem se projít a koukal jsem tam, že tam měli nějaké jakoby čokoládové tyčinky s mátovou náplní. Tak čokoláda, kakao je chladivé. To je pro žluč báječné. A když je tam ta mátová, ta mentolová náplň, tak tím spíš. Já jsem jednou kdysi dávno vyprávěl takovou fintu, že ta horká žluč má v sobě i horké emoce. Říkali jsme, studené emoce jsou strach, obavy, úzkost, nejistota, různé fobie. A horké emoce jsou láska,
přátelství, vášeň, odvaha, ale i trošku více vášně, to jsou steky a trošku zuřivost, když to neudrží na úzdě, tak i zuřivost a stek. A teď já jsem přednášel v Praze a jedna dívka se tam zeptala, že ona má kamarádku, která je taková asi žlučonka, která trzí rodinu, je na ně vzteklá a rozkazuje, zakazuje, že co by, jak by jí mohla pomoct. Tak já povídám, víte co, pro žluč je dobrá čokoláda, i chuťově, ale i sklidní. Tak jí dejte jako dárek čokoládu. A ona povídá, no to jsem jí koupila a sežrala jí sama, rodiny nedala nic. Povídám, vidíte, tak to funguje. Ona to cítí, tak si tu čokoládu vzala. Takže i tohle je, nechci léčit vztek čokoládou, ale takhle to je vidět, jak to funguje, že ta žluč má ráda kakao, které chladí fyziologicky a má tu, která chladí taky. A nemusí být ani studená, ale schladí i ty emoce. Nakonec vzpomeňte si, když jste trošku jako nervózní, roztekané, tak čokoládka přijde vhod. Co? Tatranéčka čokoládová, ne? Co? No, tak to je v pořádku. Takhle to funguje, takhle to můžete dělat. Jen my si myslíme, že se přibírá po sladkostech, že jo? Tak jednak čokoláda není sladká. Já jsem hovořil, čokoláda hořká a máta. Takže čokoláda je primárně hořká, ne sladká, takže to vám na tloušku nepůjde. A kromě toho po sladkostech se zas tolik nepřibírá. Tak vám dám hádanku. Možná, že ocení. No a z čeho se přibírá nejvíc? Co myslíte? Škoda, že jsem to řekl s těma sladkostma. No, tak to už jsem se prokec, blbě. Dobře. Měli pocit, že je ze vzduchu. Tak může být i ze vzduchu. Večerní jezeně. Dobře. Tak z čeho se přibírá nejvíc? Když jsem řekl, že ze sladkosti ne, tak teď nevíte co. Z toho, co nám nesedí, ne? Tak určitě. Určitě z toho, co nám nesedí. Takže někdo i ze zeleniny. Někdo může i ze zeleniny a z toho vzduchu, když už jste to řekla, tak možná, že skočíme kousek dál. Žluč si ještě dokončím, ale skočíme dál. Sliz, ten třetí. Sliz se tak nazývá proto, nakonec já jsem si typoval, jestli nejste ten... Víte se slizem, že jo? Já budu spíš ten sliz, si myslím. Nebo možná sliz. Studené jsou oba. A vy jste říkala s tím chladem. No, možná, že jsme si typli dobře. Vidíte, jak to můžete dělat? Tak, ten sliz se tak nazývá, protože má na starosti sliznice. A pochody na nich. A ty jsou mokré. Sliznice, kolem očí, v nose, v ústech. Takže sliz má na starosti všechno mokré v těle a všechno pevné. Kosti, klouby, zuby, nehty. No. A jemu vadí totéž. Vadí mu totéž, co je. Vadí mu totéž, čeho má hodně. Takže slizu vadí mokro. A hlavní sídlo slizu je tady v hrudníku. V plicích. Nebo z trávicího traktu je to žaludek. To je ten, co jsme se bavili o té kávě, jestli vadí nebo ne. No, takže žaludek a sliz, tam jsou sliznice. A teď, vy jste říkala ze vzduchu, že snad přibíráte ze vzduchu. Tak, český vědci vymysleli přístroj, se kterým byli na výstavě Expo loni v létě. To je světová výstava, co to tam je za Arabské Emiráty? V Dubaji. V Dubaji byly, ta výstava byla odložená kvůli covidu, už měla být dřív, čili oni to mají vymýšlené dřív. Ale až teď tam byli na výstavě, ten přístroj spočívá v tom, že tam chtěli na těch pouštích prodávat ten přístroj, který dokázal lapat vodu ze vzdušné vlhkosti a dokázal, tady spočítali, vytvořili prototyp, který lapne asi 100 litrů vody za den. Ale tam při těch pokusech zjistili, že lapne 180 litrů za den. A chtěli to prodávat tam na poušti lidem, kteří nemají studnu, ani tam neprší. V Egyptě, když jsem byl, tak mi tam říkali, tady prší jednou, dvakrát za rok po dobu 10 minut. No tak co to je? Kolem Nílu vlhko je, protože tam je voda, ale jinak tam neprší, tam je sucho. No, takže toto zařízení dokáže lapnout vodu ze vzduchu, protože tam je
vzdušná vlhkost. Takže vy se nadýcháte váš sliz. Nadýcháte se vzdušné vlhkosti, sliz to lapne a můžete opravdu přibrat jenom z toho vzduchu. A to jsou lidi, kteří říkají, člověče, já furt nemůžu zhubnout, já přibírám, já snad i z vody přibírám. A má pravdu, nelže, jen se mu smějou, prosím tě, tajně chodíš na bustíky, na špekáčky někam a cpeš se a v noci chodíš do chladničky. Ne, ne, ten člověk může opravdu poctivě dodržovat nějaké zásady, napije se vody, nebo se nadýchá, nebo nedej Bůh, pracuje ve skleníku, kde je vlhkost a nezbaví se toho. Protože jeho sliz lapne tu vodu, protože on je mokrý, on je lapá, on ji nepotřebuje. Takže vy jste řekla pravdu, že vy můžete přibrat, pokud máte ten sliz a vypadá to zatím, že už to je druhý, jakoby indicie, že asi toho slizu máte, že když je vlhko venku, vy se nadýcháte, máte vypito. Já i hodně málo piju. Ano, sliz nepotřebuje pít, protože má toho hodně. No, vidíte to. Nakonec... No to jsou ty, přesně, nakonec ty znaky přesně takhle, jak jsem vám slíbil na začátku, vy to poznáte, já vám řeknu, jak to poznáte, že je to tak. Jen být trošku pozorný a tohle znát. No. Dobře, tak se vrátíme k té žluči. Takže žluč je horká, nepotřebuje horké, potřebuje spíš chladivé. A chladivé potraviny jsou třeba máslo, smetana. Nejchladivější, nejlépe účinkující na žluč je mléčné výrobky. Máslo, smetana, šlehačka, lučina, mozzarella, parenice, oštěpky, kotič, ale ne kysané. Kysané potraviny vadí žluči, protože dodávají žluči to, co sama má. Větru vadí proto, že kvašením vznikají plyny a vítr je plyn. Když si to slovo vítr přeložíme, plyn a pohyb, nebo vzduch a pohyb. A platí, nenosme dříví do lesa. Takže větru vadí kysané, kvašené potraviny. A žluči taky, protože hlavní sídlo žluči je tenké střevo. A tam probíhá přeměna potravin i pomocí enzymů, i pomocí mikroorganismů. Mikroflora. A člověk typu žluč má toto silně vyvinuté, takže už nepotřebuje to též. Nepotřebuje nosit dříví do lesa, proto mu škodí kysané potraviny, protože ten kvas dělají bakterie, mikroorganismy, různé. Takže žluči vadí kysané potraviny. Hm? Teď žluč je lehká. Představte si to horké, že kdyby tady hořela svíčka, tak plamen jde nahoru. Plamen je lehký. Takže žluč je taky lehká, takže žluč nepotřebuje taky lehké potraviny jako zelenina a luštěniny, ale potřebuje taky těžké. Máslo, smetana, šlehačka, sýr, vejce nebo i maso. Nebo i tofu může. Fazole, jenené, ořechy a semena. Ořechy jsme říkali, že zahřívají, tak ořechy ne, to může vítr. Vítr může, ořechy, semena, ale žluč ne. To mají společné, že oba jsou lehké, oba potřebují těžké, ale vítr ořechy, žluč ne. A žluč může fazole a vítrné, že fazole nadýmá. Tak tam jsou trošku takové odlišnosti. No a žluč je taková polomokrá, polosuchá, polomokrá. Vítr je suchý, vysušuje. Takže potřebuje mokré a mastné. A žluč je taková polosuchá, polomokrá. Takže žluč může si dopřát někdy i opak, čili polévky, omáčky a někdy si může dopřát i opak toho mokrého a to je třeba pečené. Chleba, houska, pizza, bageta. Čili může i omáčkovité, může i pečené. Moc křupavé možná ne, ale takové běžně pečené štrůdl, nebo co se peče, buchty, koláče, nebo pizza, nebo ty chleby, housky, tak to může. No a žluč je ostrá. Ostrá, pronikavá, tak jí vadí to tež, čili žluči vadí ostré koření, štiplavé, pálivé. I pálivé, protože hřeje, i ostré, protože to je v názvu a co je, to je to tež. Čili je i ostré, i pálivé. Takže žluči vadí štiplavé, pálivé koření. Vítr to někdy mírně může, protože to zahřívá, ale žluči to vadí všechno. Je tady někdo, komu vadí štiplavé koření? Nevadí. No,
tak asi nemáte nějakou tu žluč vyčnívající, máte to nějak vyrovnanější nebo s nějakým, nějakou kombinací. Dobře, a můžeme teda na ten sliz. Takže ten už jsme začali, že sliz má na starosti sliznice a pevné tkáně. Sliz je těžký, to jsou ty kosti. Takže potřebuje na talíř lehké potraviny. Ono, tím, že má na starosti těžké pevné kosti, klouby, tak zvládne těžkou fyzickou námahu. A pro sliz dokonce nejlepším lékem je právě ta fyzická námaha. Sport, práce, zahrádka, nebo i posilovna. Já jsem jedné paní, povídám, paní, vy jste typ sliz, a sliz je odolný, nezdolný, neporazitelný, sliz zvládne i těžkou námahu, a teď se na ní podívám, byla taková tenčí, povídám, no tak, vy jste žena, tak asi nemusíte jako dělat horníka, a ono povídá, nechte bejt, já jsem kamenice, já od rána do večera mlátím kamenem do skály, a dělá náhrobky nebo nějaké takové. Takže i tenká žena, a tím, že byla slizonka, tak měla přesně takovou práci, která jí dělá dobře. I když na pohled bych to ani neřekl, nebo já, nechte bejt, já jsem kamenice. Kladivo dvoukilové nebo kolik a teď majzlíkem mlátí do skala. Tak vidíte, jak to sedí všechno. No, takže pro sliz fyzická námaha je požehnáním. No, sport, nebo zahrádka, nebo celém pole, vinohrad. No a na talíř lehké potraviny. Čili potřebuje opak. Fyzicky je zdatný a potřebuje opak lehké potraviny. To jsou povětšinou zelenina. I luštěniny jsou lehké, kromě fazulí a soji. Ale všechny čočky, hráchci, senamunko, to sliz může. Obilniny pro sliz jsou obilniny vhodné, takové spíš pečené, ne mokré, ne nudle, špagety, ale spíš pečené, jako je chleba, houska, rohlík. Protože sliz je mokrý. Teď jsme si toto mokré říkali, že mokrý sliz nepotřebuje mokrosti, čili ani vzdušnou vlhkost. Ale s tím neuděláme nic. Jen nemít profesí zahradnice ve skleníku, nebo v prádelně, v sušárně, kdybyste pracovala, tak sušárna není pro vás dobré pracoviště. A jinde to neovlivníme, takže když už sliz je mokrý, sliznice, a vadí mu mokro, tak aspoň nepijte tolik ze skleníček nakonec a vy to děláte, že nepijete. No, takže to je dobře. Pro vás pitný režim, tak jak se povídá 3 litry nebo kolik, tak to je zabiják. Ne, vám stačí ne, litr za den. Litra a půl v létě. A když by bylo teda vlhko, mlha, opar, déšť, tak i míň. I míň jak litr. No. Já teda piju moc. Musím říct, že fakt třeba přes ty 2 litry, ale většinou si dělám čaje, jakože teplejší, anebo i tu teplou vodu. No, ty čaje... No. Čaje mají vylučovací účinek, to jsme říkali možná před tou přednáškou, že ostatní to neslyšeli. Čili sliz může takové nápoje, které obsahují močopudné látky, jako je káva, anebo byliny, ty jsou močopudné. Že černý čaj, zelený čaj, ale i bylinky vylučují. Čili slizu nevadí, ani zelenina nevadí, i když je mokrá, protože zelenina má vylučovací účinek, a bylinky čaje taky. Ale slizu by vadilo ovoce, protože je i šťavnaté, je i sladké, je i kyselé a z ovoce byste mohla... Co, jíte ovoce? Ne, málo. Málo. No, vidíte to? Nejistavý učebnicový příklad? Ne, Max. Jinda na borůvky. No tak borůvky jsou trpké, borůvky jsou pro ní dobré. Nejsou moc šťavnaté, ale jsou trpké, to přesně má sliz rád. Trpké a hořké potraviny. No, hořké to je káva třeba. Káva, kakao, čokoláda. A trpké jsou borůvky, nebo čaje. Čaje, černý, zelený. Mm-hmm. Rooibos. Mm-hmm. No, vidíte. Jo, jo, jo. Čaje ne. To jo, jo. Bylinky ano, ale čaj jako takový ne. Jako černý čaj. Mm-hmm. Kdo, vy nebo ona? Já. Já, vy. Bylinky ano, ale bylina čaj ano, ale ne tady. No tak vy, jestliže jste ta větrovka, co jsme začali, tak vítr to nemá rád. Vítr nemá rád černý čaj, zelený čaj. Sliz jo, vítr ne. Vidíte, to je rozdíl. Tady si to ale můžete... tam to bude spíš takové nakombinované. Může to být nakombinované. Tak tady aspoň orientačně, abychom si procvičili ty zákonitosti. Jestliže něco sem, tak reaguju a odmítám to, co mi nepatří a to se projevuje
třeba jako s tou vodou, že otečete, nebo a není z toho dobře, točí se vám hlava, nebo mdlobí a tak. No. No, takže mokrý slis nepotřebuje mokré, a naopak potřebuje suchou strukturu na talíř, chleba, houska, rohlík, pizza, bageta. A může to být i suché až křupavé, jako jsou preclíky, sušené ovoce, topinky. Ba dokonce pro vás... Rýžové chleby miluju. Ano, rýžové chlebíky, ano. A pro vás dokonce vynikající jsou hranolky. Brambůrky. Brambůrky a čipsy jsem chtěl říct. No, je to tak? Ano. No, takže pro vás je to zdravé, není to nezdravé. Tak to je fajnový příklad, že si můžeme ukázat... A vyhled do moře, to by bylo nejlepší. I ty přesčiátra s tou slaninou, jak je to zdravé. I ty čipsy nezdravé, jak jsou zdravé. No pán Bůh zaplat za vaši sestavu, vy jste se tady sešli úplně v ideálném složení. Ty příklady, jak si můžeme říct, vy to vlastně říkáte. No to je ono, čili proslis, ty čipsy nejsou nezdravé. A co ještě? Sliz je sladký. Sladký, abychom si i tu mentalitu, sladký sliz znamená sladká povaha. To je člověk laskavý, obětavý, trpělivý, schovývavý. Hlavní mantra slizuje nevadí. Tak, u mě je to fakt jasné. Jo? No vidíte to. Takže hlavní mantra slizuje nevadí. A čemu nevadí? To je schovývavý člověk. To je radost v jeho přítomnosti pobít. To je pravda. No. To je fakt pohoda, to je cítit. Že s tím člověkem už jenom pobít, nemusí nic se chodělat, jen tam být. Potom. No a sladký sliz znamená, že nepotřebuje sladké potraviny, kromě médu. Cukrovinky sladké, protože sliz hospodaří s cukrem v těle a proto to nepotřebuje. Jak vám chutnají? No vůbec nejím sladké. Sladké nejíte? A kromě toho medu, tak opravdu vůbec jako nejím sladké. No paráda. To já jim to já zase. Vy můžete. Jsem sliz teda, ale jsem strašně na sladké a nemusím bramburky. Já mám ten problém s tou solí, jste říkal, možná to je... Možná, a záleží v jakých jsme těch kombinacích, to ještě nevím. U vás to sice víme, protože vy tam máte na druhém místě žluč a ta sladké může. A ona má na druhém místě asi vítr, žluč má ještě mý, protože studená. No, takže, a vítr má sice rád taky sladkosti, ale já bych řekl, vítr má rád sladkosti na slano. To je můj takový termín. Existují sladkosti na sladko a existují sladkosti na slano. Víte, jaký je rozdíl? Tak sladkosti na sladko to jsou ty buchty, koblihy, palačinky. To je sladké. Ale vítr má rád sacharidy. Sacharidy jsou sladkosti. Miluje to. Sacharidy, ale oni nejsou sladké cukrové, ale po strávení tam je ten cukr, ta glukóza. A ty sacharidy, čili nudle nebo rýže, může být posolená jako risotto nebo špagety. Takže to je to, že vítr má rád sladkosti na slano. Takže vy máte ráda ty špagety, nebo kdo? Vy máte ráda ty špagety, jste říkala. Sladké. Jo, sladké. Aha, já jsem myslel, že... A pečivo. Bílé. A pečivo, no. Tak to pečivo je taky sladké na slano. No. Čili je to sacharid, ale není to pocukrované. No, takže ten sliz, když to máte se žlučí, tak ta má ráda sladké na sladko, a vítr má rád sladké na slano, čili ty špagety, nebo i pečivo, to nemusí být špagety, pečivo, posolené, rohlík se solí, zrnka solí, to je ono. Je to stejně sladké, i když je to posolené. Tak trošku taková finta. Já bych se ráda zeptala, do čeho teda to psyllium zařadit? Psyllium je neaktivní. Neaktivní. To nepatří k žádnému takže typu dobré. A je vhodné pro jakýkoliv typ. Psyllium funguje jenom mechanicky. Mm-hmm. Tím, že ho trochu ho namočíte do vody, vypijete, tam víc nabobtná a masíruje střeva zevnitř mechanicky. Zácpy. Mm-hmm. Čili psyllium může jakýkoliv typ. Ano, tak to je neaktivní. Mm-hmm. No, to může kdokoliv. Mm-hmm. Když to použijete jako lék na pročištění střev, proti zácpě, nebo na občas promasírování zevnitř. Na zácpu můžete. No. Dobře, tak co si ještě z toho slizu? Řekneme, sladky jsme měli a štiplavý. Sliz je tupý. Tupý sliz znamená tupý tlak, tupá bolest. Takže má rád ostré, štiplavé, pikantní, to je třeba cibule, česnek, křen, řetvičky, či pfefrnky. Co? Hořčice. Jo?
Chutná? Hostinu ne, ale řetkvičky. Tak řetkvičky, no může, řetkvičky, nemusíš všechno. Všecko se zahřívá, rukolu. Ano, no tak toto štíplavé pálivé je i zahřívající současně. Čili i to štípe na chuť a i to zahřívá při reakci. Tak to je pro sliz dobré. Ano, a sliz má rád ještě kofein, jako kávu. Jednak je hořká, ale i ten kofein je pro sliz stimulativní, takový dobrý. No. Dobře. Tak to jsme si ty sloupečky prošli v takových hlavních znacích. A teď ještě. Každý ten sloupeček má svoji práci. A ta práce, to jsou ty vlastnosti. Lehký, těžký, suchý, mokrý, horký, studený, pohyblivý, stálý. A tyto párové vlastnosti nemohou fungovat najednou. Nemůže žluč hřát a vítr chladit najednou. To nemá cenu. Nemůže sliz těžknout, sliz je těžký, kosti. Nemůže sliz těžknout a lehký vítr do toho dělat mezery. Prostory, to je osteoporóza. Tak se tyto sloupečky střídají ve své práci v těle a střídají se takto, jak jsem tady si připravil to kolečko. Toto vnitřní kolečko je den a to vnější kolečko je rok. Tady jsou napsány měsíce a tady hodiny. Já to dám jenom do zákrytu, ty barvy, aby byly ty barvy na stejno, aby vás to nepletlo. Tak si představte hodiny. Tady je 6 hodin ráno, 10, 14, 18, 22, 0, 2, 6, 10, takhle. Tři barevné plošky, to jsou ty tři sloupečky. Každý má svoji pracovní dobu, ve které dělá tu svoji práci. Těžký sliz těžkne ráno, lehký vítr lehkne odpoledne. Horká žluč hřeje kolem poledne a studené tyhle dva chladí ráno nebo večer. A takhle se střídají ve všem. A každý z nich pro tu svoji práci potřebuje jedno jídlo, ze kterého získává živiny a energii. Z toho plyne jezme třikrát denně. Jsou tři sloupečky, každý potřebuje. No, jezme třikrát denně, není potřeba víckrát. V těchto časech. Dneska jedna paní se mě ptala, když tak ke konci odcházela, povídá, a to myslíte, jako když budu dodržovat tyhle to jídlo, tak jako, že to mi pomůže a už nevím na co. To mi pomůže? Já povídám, a z čeho jste tvořena? Z čeho je vaše tělo? Povídám, ze vzduchu máte kyslík a všechno ostatní máte z jídla. Z ničeho jiného vy nejste. Čiže když budete dávat to správné, ve správných časech, tak vaše tělo bude fungovat dobře. Protože ten váš vnitřní oheň vás udělá zdravou. Takže teď jsem řekl oheň. Síla metabolismu se v ajurvédě nazývá agni. To v překladu znamená oheň, protože vyrábí teplo jako oheň. A tento oheň má existenční význam. Můj oheň dělá mě, váš oheň dělá vás, váš oheň dělá vás, váš oheň dělá vás. A je existenčně nutné, aby hořel správně. A tento oheň má takových 14 dílů a jeden je hlavní. Nazývá se Jatar Agni. A Jatar znamená žaludek. Čili Jatar Agni je žaludeční oheň a on vyživuje ty další, těch dalších 13. Takže Jatar Agni se dá snadno regulovat trávením, protože bydlí žaludku. Tím, jak jíme, co a kdy, ho můžeme regulovat správně a pak nás udělá zdravým. Takže k tomu být zdravý je potřeba ty suroviny, co se říká potraviny, a správný rytmus tohohle ohně. No všimněte si, hovořili jsme i o potravinách a ještě si povíme, ale vůbec ne, já jsem nepoužil slovo nutriční hodnoty. Sacharidy, vitamíny, minerály, proteiny, aminokyseliny, já vím, co to je, já jsem původně chemik, takže já vím, co to je. Ale já jsem to nepoužil, protože to na nic. Tyhle poznatky jsou pro praxi, na nic. My to nerozeznáme. Já rozeznám, jestli je něco studené nebo teplé, mokré nebo suché. A teď sladké, kyselé, slané, to rozeznám. Tím se můžu řídit. A těmito vlastnostmi já uřídím Jatar Agni. A ten mě pak udělá zdravého.
anebo jí umožní, že přežiju to, co medicína neumí, jako já tenkrát, tu moji smrt, a někdo jiný, jindy jeho smrt. Přežije levou zadní, teď už můžeme říct levou zadní, že? Když to známe. Tak, a tento trávící oheň má takovýhle rytmus. Já vám řeknu takovou pomůcku. Tento náš oheň, každý máme svůj, pluje vesmírem podobně jako slunce. Slunce je vesmírný oheň a ty naše ohně plujou s ním synchronně. Když se jeden zesiluje, i naše se zesilují, když slunce hasne, i naše hasnou. Akorát, že naše jsou menší a slunce je silnější. Tak začneme v noci slunce nehoří. Na nás nesvítí. Svítí na Australany, takže u nás, na nás nehřeje, ale ohřívá nás oklíkou kolem zeměkoule, anebo setrvačností. Tak slunce nehoří, náš oheň taky nehoří, ale pouze doutna. My spíme obvykle. Ráno, když slunce vychází, tak je slabé. I náš oheň je slabý. V poledne, když slunce hřeje nejvíc, i náš oheň hoří nejvíc. A když slunce zapadá, tak je nad obzorem podobně jako ráno, ale je teplejší než ráno. I náš oheň je teplejší než ráno, ale chladnější než poledne. A smyslem člověka vůči tomu ohni je přikládat, aby hořel. Na ranní slabý oheň přiložím něco, co hoří dobře. Na skutečný oheň by to byly třísky, nějaké větvičky suché. A na náš skutečný oheň to bude něco suché, mezerovité, čili pečivo, chleba, houska. Nejlepší snídaně je pečivo. Každopádně snídaně má být nejmenší jídlo dne, protože oheň, náš oheň je slabý. Malý, slabý. A co slýcháváte? Že snídaně je základ. Snídaně je základ, hlavní jídlo dne a tak dále. No. Tak snídaně má být nejmenší jídlo dne a jsou lidi jako typ slis, nemusí snídat vůbec. Tak se vás zeptám, jak míváte ráno hlad? Velice málo, ale snídám teda. Protože jsem se to naučila. Ale fakt jenom jako úplně něco jako, většinou tady jede jeden krekr a kolikrát, a stačí. Kolikrát jenom tak jako, nebo na to jenom plátek něčeho. Takže vy snídáte jen proto, že jste se to naučila, nebo to někdo řekl? No ten zvyk spíš zvyk. Takový, jakože už si to jako nevím představit bez té snídaně. Tak ale je to určitý rituál, chápejme i to, že tak. Snídaně to není jenom jídlo, to je takový rituálek, s rodinou, nebo jen tak sám si promyslím, co budu dneska dělat a tak. Hlavně tu kávu s tím medem. No, hlavně káva s medem, to úplně stačí. Pro slis nejlepší snídaně je nic, na druhém místě káva a až na třetím místě ta houska. No, tam jsou povory, bublinky, pečení. No, takže slis snídat nemusí. Takže ale obecně snídaně má být nejmenší do dne. Oběd v poledne, když slunce hoří nejvíc. Oběd může být už vydatný. Může tam být polévka, hlavní jídlo, dezertík nebo kompotík. Každý podle typu, ale každopádně hlavní jídlo ne. Snídaně má být mezi 7 a 9, to je tady na tom kolečku napsané, mezi 7 a 9. Pak svačinka nic. Oběd má být mezi 11 a 13. Mezi tím nic. A večera mezi 4 a 6. Večeře může být potom nějak s tím sluncem trochu menší než oběd. No a mezi 16. a 18. čili do 6. A v noci nemáme jíst. A když je vítr lehký, může být ta večera těžká? Ano, když je vítr lehký, večeře může být těžká. Nemusí být veliká, ale může být těžká, sytá. A to je i to, co jsme se pak, vy jste říkala s tou kávou, že ráno dobrý a večer, že vás pálí, že jablko? Já mám teda ráno největší hlad, že já to mám nějaké. Ne, a vy jste říkala, že večer vás s jablkem. No, tak vítr má pracovní dobu večer, bez ohledu na typ. Čili jablko večer ideálně není dobré. Na oběd, na snídaní jo, ale večer ne. No, i když paní není typ vítr, ale má to citlivé, že když si dá jablko ráno nebo na oběd, může, ale večer to jablko ne. Čili, když byste si i vy, nevětrovitý typ, chtěla dát zeleninku sírovou, raději si dejte na oběd než na večer. A večer si dejte dušenou, třeba léčo.
A může si večer dát něco těžké, jak bůček, ty rebra také, to jak sliz? Může, jen ona nemusí hodně a nemusí často, ale někdy, ale když si dá, ano, když si dá, větru, ano, když si dá někdy bůček, který jí moc nepatří, mm-hmm. ale dá si ji večer, no, může být, protože ona má taky vítr, jen ho nemá největší, ano. má ho něco menší. Takže pro ten sliz je nejvhodnější jen ta doba větru na to těžké jídlo. Ano. Čili... Když bych, ano, přesně tak, na to těžké jídlo, pro sliz je vhodná doba večeře. No já to mám ráda, já jsem sliz, tak já potřebuji najít to období, kdy si to můžu dát. No, tak na večeři. Ale aby vám to tělo strávilo, tak na večeři do 6. Jo. Po 6. ne, protože po 6. večer zase nastupuje na trůn sliz. Noční směna mají. Oni se střídají takhle za sebou i přes den, jako za světla, i v noci, v noční směně. Ten sled je stejný. Takže večerní sliz po 18. hodinu už netráví vůbec, protože má jinou práci. Ne, že by byl nemocný, nebo je to nějaká slabost, ale má jinou práci. Takže když už těžko večeří, tak do 6, v půl 6, v 5. No a když to má člověk na stejno aj sliz, aj žluč, tak jak se rozhodne? Sliz a žluč na stejno? No, na stejno. Já mám aj stejně sliz, aj žluč a obě dva zvýšená. No, tak a chcete k tomu tlustému? To tlusté by se... No, tak to, si, to stejně tak, na večeři. Tak na večeři. Můžete si to dát na tu večeři. Takže tomhle teď můžu. Taky tak, no. Čemu se mám teda lepší víc přizpůsobit? Víc tému slizu, nebo té žluči, když mám obě dva stejné a obě dva stejně zvýšené? Tak musíme brát do úvahy to, co mají společné. Nejdřív to, co mají společné. Oni jsou oba mokré. Tak nepotřebujete mokré. Čili nepijte, to je podobně, nepijte moc tekutin. To napiju. No, a nejeste kaše, polévky, omáčky. A čím důsledněji toto budete dodržovat, tím spíš si můžete dát ten bůček na večeři. Mm-hmm. A když budete si dopřávat rajskou koprovku a zájem guláše, tak pak ten bůček nemusíte strávit úplně dobře. A když budete dodržovat to, co mají společně, oni společně jsou mokré, tak si pak můžete dopřát i ten slaninu, nebo co jsme to bůček, jo, nebo co? Tady tyto věci provědět. Na večeři, ano. No můžete. To jsme na Moravě, bez bůčku to nejde. No, jen jde o to, aby to bylo ke prospěchu, čili ne v 8 večer, ale v 5 odpoledne. Teď začíná květen, začíná opékačky a grilovačky, už jsem viděl někde ceduly, nevím, kde to bylo, tady na náměstí, grilování. Někde jsem to zase viděl, to je jedno. Tak je grilování jako do 6. Nejlépe na oběd. No, například, my jsme na oběd, nebo tak, aby to bylo kolem té 5-6 hotové, ale ne 8, protože to jsou pak neštěstí. Víte co? Já jsem tady vzpomněl Egypt, že jsem tam byl i na té pouště a tady s tím. Já tam mám kamarády a oni tam bydlí. A oni vyprávěli, že když je Ramadán, tak to je muslimský svátek, kde oni přes den nejedí a večer v 6, jak zapadá slunce, začnou hodovat. Já jsem to tam byl, byl jsem, oni vytáhnu večer na ulici stolky, hrajou hry a pozvou, kdo jde kolem, tak mu dá jíst. Tak on povídá, že v této době tam houká nejvíc sanitek. Jako záchranky a záchvaty a kolapsy a infarkty, že oni se nadspávají v době, kdy to tělo netráví. Oni mají, to je jejich svátek, Ramadán, dětský měsíc, a mají to tak, že přes den půst a když zapadne slunce, mohou se naprat, tak to využívají, že se naperou, druhý den pak jdou do práce, pracují a nejedí a večer zase hodujou a v takové době, že to tělo nedokáže takhle strávit, takže pak tam houkají sanitky. Ale oni to berou jako, to je už tradice, no to už musí berit, no. Ale to vám uvádí příklad, že stačí pozorovat a máte to, že to tělo v noci fakt netráví. A není dobré mu dávat jídlo. Nápoj nevadí, když si dáte nějakou vodu nebo vy kávu, tak to nevadí. Nebo když jsme teda na Moravě, když si dáte vínko, 8 skleničku, tak by to nevadilo. Jen pozor, víno je společenský nápoj a tady jsou takový šotci, já jsem si všimnul. Ty šotci se nazývají šotek pod skříňovi. Nalijete si sklínku a jeden šotek pod skříňový vám přinese mandle, jiný šotek pod skříňový vám přinese klobásku a další šotek pod skříňový vám přinese kurbáčiky. Až oni i ze Slovenska přes hranice sem chodí. A najednou máte k tomu vínečku i něco na zakousnutí, dáte si a jste lapené. Takže pozor na ty šotky.
Řekněte si šotku, ať přijdou v pět. No a obecně alkohol jako slivovice zahřívat. Vy alkohol? Ne, no. Já tak dobře. Nepiju, jo, moc, ale dobře, tak to, příklad nejde o vás, ale tip sliz, paní je tip sliz. Tak sliz, alkoholické nápoje jsou tekuté, takže pro ně obecně tyto tekutiny nejsou, ale sliz může hořké, a to je pivo. Čili z alkoholických nápojů může pivo, ale víno ne, protože víno je kyselé, všechny jsou do kysla, a sliz nemusí kyselé. Ale zase, abychom, teda, když už si dá pivo, se pije u nás na půl litry, a to je pro sliz hodné, tak lepší by byl takový nápoj, kterého je méně, štamprle, a to je malé silné zahřívající. Pivo chladí a sliz potřebuje zahřát. Takže nejlepší alkoholický nápoj pro vás je štamprle slivovice nebo merunkovice. A jinak, když už tak pivo, ale ne moc, tak skleničko na zapití jídla. Pro vítr je dobré nejlepší víno. No pro žlučnic. Možná pivo, prožluč pivo, no, tak, ale vítr si může dát vínko, nebo i tu slivovici, no, jen pozor, alkoholické nápoje jsou potravina, to není nápoj, že se můžete napít, jak tady si popijete vodičku čajík, ale to jsou potraviny, čili alkoholické nápoje s jídlem. Však jo, 4-6. Ano, mezi 4-6, ale pozor, najednou, ne, že... Ve 4 si něco zakousnu na liu a v 5 si něco zakousnu na liu, všet. Ne, najednou. Víte co? Já vám řeknu. Geniální příběh. Byl u mě jeden vinář. Byl u mě jeden vinář, který i pěstuje víno, měl hrát a tak si vždycky k večeři dal jídlo a lahev vína. Nějakou, nevím, sedmičku nebo jakou. A já mu povídám, víno je jídlo, takže s jídlem a do 6, pak už ne. Počkejte, panuško, pak už nemůžu pít? Povídám, ne? No, ale já jsem vinář a takhle, jako, když si dám jídlo a k tomu víno, tak vypiju na nejvýš jednu lahev. A já jsem zvyklý ještě jednu pak večer. A kdybych si dal najednou z večeří, tak to nevejde do mě. A teď jsem se myslel, povídám, a pane Hališka, a když bych já tu večeří teda nejet, a k té jedné lahvičce vína si dám tu druhou, pozdější, půjdám, můžete, protože to je v normě. Mně se tohle ohromně líbí, protože ten člověk, že byste ho viděli, jak mu kouří z hlavy, jak hledá řešení. On nehledal výmluvy. Tady jsem snad nepotkal člověka, který by mi hledal výmluvy nebo něco nechtěl. Vždycky jsem přijdou lidi, kteří chtějí řešení, protože už se dozvěděli od svých kamarádů, sousedů, že to funguje. A on nehledal výmluvy, ale chtěl si dopřát tu svoji druhou lahev vína. A když teda 8 to už je pozdě a on bez toho nemůže usnout, no tak já si dám v 5, jídlo vyhodím, to není pro mě tak důležité. A je to vyřešené, můžete, je to v normě. To je geniální. To se mi ohromně líbí, než bych vám nabízl pít víno. No to budem právě, proto se ptám, já to furt řeším. No, tak toto je úplně geniální. Dá si ty své dvě lahvičky. Mně stačí jedna lahev, jako já nepotřebuji. No, tak večeřím. Protože je to tady národní nápoj, co si budeme povídat, a pro někoho je to láska tím, že to pěstuje a prodává pak, nebo i pro sebe si nechá pár set litrů pro svou rodinu. A ty je to lahutka, ale chce si to užít. To je. No. Nemyslím, že si to neužiju. Dobře, tak ještě vám dlužím odpověď na otázku, z čeho se přibírá nejvíc. Ze sladkostí, co myslíte? Ne? To jsem prásknul, já jsem takový mluvka. Z tuku? Ne. Ne? To víno. Z kyselých, kvašených potravin. Fakt? Kysané zelí, kefíry, jogurty, okurky v octě, z tohohle se přibírá nejvíc. A řeknu vám příběh, ať to máte spečetěné. Já si u toho sednu, protože to musí, já to prožívám, tak já si musím, tady mám křeslo. Zatelefonovala mi jedna paní a povídá, já bych ráda přišla k vám, ale nemůžu. Nemohl byste vy přijít ke mně domů? Já jsem totiž abnormálně tlustá ženská, vážím 180 kg. Tak jsem zajel k ní domů na kole, to 15 km, sluníčko.
A opravdu tlustá paní, takhle se dala za stolem, seděli jsme oproti sobě a teď se mi zjistil typ a povídám, co je pro ní dobré a pak, no a paní, po obědě a po večeři si dejte nějaký koláček, nějakou sladkost. Odbočím od příběhu pro vás. Sladkost utlumí žravost. My když jíme, tak si podráždíme jazyk a když pak dojíme, tak ten jazyk podráždí, ještě říká, ještě bych něco zbodnul. Znáte bodovou diedu? Zbodnu, co potkám. A pak člověk sní víc, než potřebuje a pak může z toho přibírat. Ale když si dáte po obědě a po večeři sladkost, tak vám stačí i menší předchozí porce a jste spokojeni. Takže jsem té tlusté paní povídal, a dejte si po obědě a po večeři zákusek. A já jsem myslel, že mě vyžene. Ale jsem si neuvědomil, že ta tlustá paní se ani nezvedne ze židle. Já jsem se připravil, že uteču, ale pak jsem si uvědomil, že ne. A když jsem mi to řekl, tak paní tam měla takový talířek a na něm sušenky a povídá, sušenky mám je tady už týden, ani jsem je nedojedla, já vlastně sladkosti nejím. A půček jednou za dva měsíce, no z toho přeci nemůžu slousnout. Z čeho já tlousnu? Ona přemýšlela na hlas. Proto jsem to slyšel. Byla tak šokovaná, že mě ani nehonila, tak ani nemohla. A když jsem pak skončil, tak jsem chtěl odejít, protože já jsem byl u ní. Ona povídá, počkejte, něco vám ukážu. A chtěla vstát. Jenže 180 kg takhle zvednout, to fakt nejde. Tak jak tam seděla, ona neměla opěradla. Já tady mám opěradla, ale ona ne. Ona fakt tam seděla jako tlusté nohy. A jak tam seděla, tak se začala takhle vlnit. A když její vlny šly dopředu, tak se tak nadzvedla a pluli jsme do předsíně. A tam měla takovou skříň, otevřela a plná zavináčů. 3 litrové lahve ryby v octě. Horní půlka té skříně byly už prázdné lahve snědené a dolní půlka plné. A v těch mezírkách mezi byly kilovky okurek. A povídá, podívejte se, čím jsem se živila celá léta v domnění, že to je nízkokalorické. A tak jsme se rozesmáli. No, takže z toho se přibírá nejvíc. Ona chudák naletěla na ty nesmysly, co se povídají, že se přibírá po sladkostech, které nejedla. Jako 180 kilo, 3 z vás, kdyby se dali dohromady, tak to je ono. A možná, že byste si museli něco přihodit někoho. Takže ona byla 3 lidi v jednom. Sladkosti nejedla, bůček jednou za 2 měsíce, to fakt z toho se nedá ani cholesterol, ani slousnout, ale ty zavináče to měla 3 litrovky. Ocet, to je to kvašené. Takže chcete-li pohubnout, nebo nechcete-li přibírat, tak tohle nejeste. A tak se to propaguje. Tak se to propaguje. Ono se to propaguje i jiných důvodů. Kysané zelí, když to je zdravé, tam jsou vitamíny, vitamin C, že jo? Mm-hmm. Slyšeli jste? Ano. Mm-hmm. Tak já jsem chemik, já to velmi dobře vím už dávno, že žádný vitamin nevzniká kvašením. Vitamíny vznikají růstem a sluncem, čili fotosyntézou. Ale kvasný proces je analytický, rozkladný proces, tam nevznikají. Krom toho, Česká obchodní inspekce má k sobě firmu D-Test a ta si vzala na starosti kysená zelí od českých výrobců polských a slovenských a zjišťovala, někomu jsem to ukazoval, ukazoval jsem vám to na telefonu, tak asi někomu jinýho, to je na internetu uveřejněné, že kysané zelí neobsahuje vitamin C, tohle když si dáte do vyhledávače, jak vám to najde. Takže kysané zelí neobsahuje vitamin C. V některých byl nějaký zbytek, ale jen proto, že tam byl před kvašením. Ale kvašením nevzniká žádný vitamin. On tam jenom zbude. A tohle se šíří. A nebo když naši předkové nakládali zelí, aby měli na zimu vitamíny. Slyšeli jste to? Ano. Tak naši předkové o vitaminech neviděli nic. Vitamíny jsou známé od roku asi 1890 první a pak tak. Takže tehdy byly objeveny vitamíny. Ale kysané zelí je známé 100 let předtím, čili naši předkové si nakládali zelí, aby měli co jíst, ne o vitamínech. Přesně tak. Jo, já si pamatuju, my jsme měli na zahradě krecht.
půlmetrová jáma a tam jsme na zimu dávali zeleninu. I krmnou, i jedlou. Brambory jsme měli v domě, aby nezmrzly. Tu zeleninu jsme měli v tom krechtu a když se začalo po zimě oteplovat, březen, duben, tak se začalo hnít. Ale kysané zeleniny to vydrželo aj do června, pokud jsme ho nesnědli. Takže naši předkové to nakládali z úplně jiných důvodů. Nenaleďte na tyhle keci. Dobře, já jsem vám řekl, jo, tohle kolečko, já jsem tady přinesl několik, když byste chtěli, stojí 400 korun. To kolečko má více použití. Jednak tady, jak jsme si vysvětlovali. A teď dá se použít, primárně je určené pro toho, kdo nezná svůj typ, ale chce se stravovat z velké části správně. Tak tady na ten vnější kruh, kde jsou měsíce, si dá prst na měsíc, který je teď třeba květen. A tady tím malým kolečkem si natočí oběd, večeři nebo snídaní. Tak já si tam dám večeři. Co bych mohl mít na večeři? To je to modré políčko. Ale tak bych měl tohleto žluté v zákrytu. A teď se mi tady objeví písmenka. STH. A na druhé straně je jídelníček. S znamená něco suché, T těžké, H horké. A tam je několik jídel, několik večeří. Když bych si to stejně dal jako oběd, tak tam natočím oběd. A zase, abych mohl přečíst tyhle písmenka, tak dám tady ty kroužky OMI, jsou to, aby byly vidět, tak tady mám SLO. A tady si najdu obědy. S, něco suché pečené, L, lehké, O, ochlazující. Tady je jídelníček z druhé strany a několik jídel. A stejně tak na snídaní. A takhle se to v průběhu ročních dob může použít, a je to pokaždé jinak. V každé období, ne každý měsíc, to zase ne, ale v každé době jinak. A podle tohohle si může vybrat správné jídlo, i když někdo nezná svůj typ. A když někdo zná svůj typ, jako já jsem žluč, tak si dám prst na žluč, to je léto, a můžu tam celý rok si takhle hledat. Tolik jídel tam zase není, ale je tam nějakých 30 obědů, 30 večeří, jako inspirací, co je pro mě hodné, pak se to naučím. A když je někdo kombinovaný typ, tak taky tak může, no. Tak když byste chtěli, tak tady to kolečko pak mám. Nosím vám to sebou. Dobře, já si myslím, že jsem vám řekl všechno, co jsem chtěl. Máte nějakou otázečku? Ticho po pěšině. To jsem tak vyčerpal téma? A nebo vás? Dobře. Bylo toho řečeno velká spousta. Dobře. Dobře. Takže já vám přeju dobré zdraví s Ayurvedou a těším se, že se někdy setkáme při nějaké veselé příležitosti z natáčení jako dnes. Děkujeme. Děkuju.